DJI Mini 3 Pro. Mám za sebou první let, ten dron ještě nemá absolutní podporu, nefungují mu senzory, nemáme tady quickshoty, to všechno teprve bude uvolněno, protože tady tato recenze, nebo spíše první ohlednutí, vzniká v době, kdy ten dron ještě není oficiálně představený. Moje první dojmy jsou takové, že my dostáváme u Mini 3 Pro zase o něco takové svalnatější tělo, ale ten dron ve vzduchu vypadá velice sebejistě. Skutečně si doletí pro obrázek podobně, mám takový pocit, že má podobné letové vlastnosti jako R2S, ale samozřejmě chybí mu ta velikost, chybí mu ta síla, ale rozhodně je zase o něco rychlejší než Mini 2. Můžeme například přistávat o něco rychleji. To, co se mi líbilo u R2S. Jinak je to pořád stejně velké tělo, akorát nahoře mu tady přibyla taková tykadla, což budou ty senzory, které zatím nefungují. Takže veškeré moje letové schopnosti se týkají pouze nějakési opatrnosti, protože toto není můj dron, je to zápůjčka ze Smartware.sk. A tímto jim moc děkuji. A pokud chcete, aby na tom kanále vznikaly další videa o dronech, tak samozřejmě v této chvíli kupujte DJI drony u Smartware.sk. Když přišel na trh úplně první Mini, tak to znamenalo také hodně nových pádů, protože to byl dron, který si kupovali první piloti. Myslím si, že u Mini 2 už to nebylo tak extrémní, že už se naučili s tím počítat, ale přece jenom pořád tady máme nový dron, který si můžou kupovat piloti začátečníci, protože tady máme senzory. Senzory, které vypadají designově nádherně, se dívají dopředu, ale zároveň mají tady výřez a dívají se dozadu. Ten dron nemá vzadu senzory, ale to právě zajišťují ty senzory, které jsou vpředu. Je to úžasné řešení, vypadá to hezky, ale to, co je nejdůležitější, je, že i přesto, že ten dron má senzory, tak si pořád udržuje svých 249 gramů. A těch 240 gramů si udržuje i přesto, že má baterku, která má zase o něco vyšší kapacitu. Ve vzduchu to za mě znamená, že ty plánované lety si můžu proletět ještě ve větším klidu. Objektiv má krásných 24 mm v ekvivalentu, pro někoho možná málo, za mě je to ideální na dron, který já považuji za stativ ve vzduchu, není to FPVčko. Máme tady úplně nový 1.1.3 CMOS senzor a ten má o něco víc megapixelů, takže v tom plném formátu fotografickém, což je 4.3, tak můžeme dostat obraz až na 48 megapixelech. Pochopitelně budu testovat, kolik skutečných detailů se dokáže z takového menšího senzoru vytáhnout. Rozhodně to asi nebude jednopálcový senzor, jako má R2S. Přesto i u jiných variant jsme si mohli otestovat, že víc megapixelů ve finále upeče snímek, kde je víc detailů. Je ten obraz prostě o něco ostřejší. V tom klasickém širším landscape formátu dostáváme u fotografie 12 megapixelů. V obou případech můžeme fotit jak do JPEGu, tak také do RAVu. Co se týká videa, tak tady dostáváme 4K obraz, ale už při 60 snímcích za vteřinu. Takže pokud někdo vytváří content už na tomto rozlišení, tak bude mít nádherné plynulé záběry. No a pro nás, kteří si hrajeme tak trošku na film na YouTube, tak my můžeme ten obraz potom z těch 60 snímků zpomalovat na 24. Máme tady 150 megabitů a ten dron dokáže ukládat nejenom ten hotový profil, který v DJI vypadá skutečně hezky, na rozdíl od některých konkurenčních dronů, ale zároveň my můžeme ukládat takového toho plošího profilu, D-Cine-like, a potom ten obraz stahovat zpátky v postprodukci a dostávat víc dynamiky. Podobně jako jsem si pochválil zapínání u R2S nahoře, tak tady máme také zapínání na horní straně. Už to není ze spodu. Výborně. Když říkám, že tady nic zatím nefunguje, tak to nemyslím tak, že by ten dron nelétal hezky. Létá naprosto sebejistě. Ale nejsou tady třeba ani quickshoty, které bych vám rád ukázal, ale oni tady budou. Bude tady prostě Rocket, Drony, Circle, Helix, prostě všechno to, co myslím si, že nejenom začínající piloté mohou ocenit. Protože mezi náma oblétnout to, co umí ten dron v nějakém programovém režimu, tak to už je hodně velký skill. Tu kameru teď můžeme otočit o 90 stupňů. Takže pokud někdo chce ten dron používat takzvaně na Instagram, tak může rovnou fotit na výšku. Já jsem si dřív poradil tak, že jsem udělal dva snímky, protože z velké výšky není problém ty snímky potom v postprodukci spojit. Ono to pak vypadá zajímavě také proto, že se nacházíte o něco výš, o něco dál. Ale to, co mě skutečně nadchlo, je, že ta kamera je zase o kousek vysunutá dopředu a my se můžeme dívat s tím dronem extrémně nahoru. Není to přímý pohled top up, jak je top down,
ale opravdu je to extrémní a pak to znamená, že když máme skutečně prudký kopec, tak můžeme dělat nové záběry, které dosud nebyly s podobným dronem možné a byla to výsada spíš FPVček. Tady máme skutečně stativ ve vzduchu, není to FPVčko, přestože tam je takový ten nakláněcí FPV mod a i s tím se dá natočit pár dramatických záběrů, tak věřím tomu, že právě ta možnost naklonit tu kameru nahoru přinese zase nové, za mě, cinematické možnosti natáčení. Provoz mi připadá zase o něco těžší, ale pořád je to dron ve vzduchu. Já si dovolím ho na chviličku odložit, protože to, co mě moc zajímalo, a vlastně já osobně jsem poprvé v životě testoval, tak to byl tady ten ovladač, který můžete mít konečně k mini, včetně toho displeje. Pokud už máte zkušenost s tím předchozím maxi ovladačem k tomu mini dronu, jak já říkám záměrně, tak tady se ergonomicky nic moc nemění, ale mám pocit, že ty páčky jsou zase o něco jemnější, citlivější a že během letu s nimi mám zase o něco větší jistotu. Mám pocit, že jsou totiž o trošičku delší, a ta jejich dráha tím pádem je taková plynulejší. Tlačítka se jinak nemění, akorát na spodní straně máme funkční klávesy, ovládají se mi dobře, mám tam nastavený právě posun kamery nahoru dolů a zároveň tady na té spodní straně můžeme umístit páčky, pokud ten ovladač dáváme do batohu. Pochopitelně tak skvělý ovladač s integrovaným displejem trošku zvedá cenu tady toho základního mini dronu. I když já už si nemyslím, že to je základní dron, protože nejenom protože tady má napsáno pro, ale protože pro mě zvládne všechno, co potřebuji a vlastně tím dalším benefitem je těch 240 gramů, ten menší rozměr, který si mi vejde do batohu. Takže tady samozřejmě máme možnost volby a kromě tady toho skvělého ovladače si můžeme pořídit ten normální základní ovladač, jako měla mini dvojka, kam se připojuje mobil. Tedy děkuji Smartware za to, že nám půjčili tohoto drona, za to, že vy zvážíte, kde si toho drona pořídíte, když tak. No a mně už zbývá dodat jenom jediné. Zpátky do vzduchu.